se stala taková menší chybička, dotočím ty 4 minuty, jsem se bál, že je tam kluk, takže by se připravili, tak o to jsem se bál, takže omlouvám se, tohle je teda pokračování, omlouvám se fakt moc, já jsem si myslel, že to byl kluk, to už, furt všechno říkám dvakrát, nejsem blbý, abych všechno říkal dvakrát, takže dotočíme ještě ty zbylé 4 minutky. Takže určitě budu mít těžký začátek, že nebudu mít žádný odběrata, to je očekávaný samozřejmě. No, zase báta. Tak. Sakra. Taky natočím někdy video s tím. Prostě hodně budu natáčet, rozhovory budu dělat. To se ještě neuvidí, to nevím. Ale do příštích vlogů a videí to zmíním. Kurně, ještě 3 minuty. To ubíhá pomalu. Sakra. No, tak co třeba bych říkal. Dneska to bylo ve škole. To už jsem říkal. Nevím, co bych říkal, nevím. Tak. Ještě 2 minuty. No to je taky furt dobrý. Než dojdu domů, tak to bude už asi 3 minuty. Co bych říkal? Ano. Vyhořel tady barák. Škoda, že to nebylo v novinách. A to už je taky asi 2 měsíce nebo měsíc zpátky. A když jste se ptali, jak dávám hudbu do intra, tak ji dávám, protože mi mobil nabízí jakou hudbu prostě chci do celého videa. Já si vybírám píseň rockovou. Myslím, že... No neřeknu vám jméno, já bych vám to řekl, akorát mám blbou paměť. No ne, zas tak blbou, ale tohle si prostě nepamatuju. Sakra. A mám úplně zapršenou kameru, což mi nemůžete vidět, ale já ji vidím, mám zapršenou. No a asi za chvilku skončíme a vám pak dám zase pozdrav a něco mi můžete napsat do popisku, do komentářů, like, odběr, všechno můžete, co chcete. Ale prosím, nedávejte mi dislikey, teď jsem přece začátečník. Tak, jako můžete, nemusíte, můžete. Každý like, jiný like se počítá. Pojď sem, Benny. Takže zdarec párek, beriace, beriačky. Čau.